lost. Půjdeš sama k autu? Podržíš tu bundu, aby mě jakože... Ne, ale na tyhle tě nepomáhá. Já to zkusím jenom tak to, jakože to nejde vyjet, víš? No jako to bych nevěla, to nehrozí. To jsi jenom překotila. Dvě, jako to, a to už bych se překotila. A ty pojď mě zkusit potlačit. Víš, a ona mě prostě vždycky trochu zatlačí, já už si pomožu. Ale jako sama nehrozí bezbariérovost. Chceme to prodloužit a rozšířit, víš? Zkusíme tady zeptat těch nájemníků a odsouhlasit to, aby nám to rozšířili. A ještě aj parkoviště udělat pro vozíčkáře, víš? Abych se jim to měla hned tady, jestli to teda půjde. Ale já si myslím, že by to mělo jít, že? Dnešní